Ahoj, já vás vítám u hry Violence od společnosti Bohemia Interactive. Tato hra je, jak už je možná vidět na první pohled, vyrobená pomocí vektorové grafiky a funguje. Je to takový, možná to vypadá až jako tak dětsky nebo dětinsky, ale ty mechanismy ve hře a to fungování vůbec jako takový si myslím, že je poměrně slušný. Já bych vám ji chtěl dneska ukázat, představit, trošku si o ní popovídat a uvidíme třeba postupem času vyjde nějaký update z alfy, to skočí pravděpodobně do bety, pak možná někam dál uvidíme. Jako základní asi, samozřejmě já už jsem to zkoušel trošku, takže můžeme pokračovat nebo můžeme začít tady novou hru. Můžeme do multiplayeru, ten jsem teda ještě neskoušel, ale snad by měl fungovat. Můžeme editovat ať už vytvořený nějaký scénář, anebo si vytvořit nový vlastní. A samozřejmě nastavení. Takže v tom nastavení hned můžu zkontrolovat zvuky, ty by měly být snad dobrý. Uvidíme. Tady máme pár předpřipravených scénářů, ty my ale hrát teďka nebudeme. Tady máme už jakoby survival mod, kde všechno to, co se naučíme v těch scénářích, můžeme použít, anebo klasicky tady máme kreativní mod, ten využijeme dneska my. Je tady možnost pěti, dejme tomu, biomů. My začneme teďka tím mírným. Tady to je jakoby multiplayer, takže to dělat teďka nebudeme. Tady můžeme vybrat žena, muž, barvu vlasů, pleti a tak podobně. Do toho se pouštět nebudeme. Tady v té hře opravdu, jak jsem říkal, ty mechanismy fungují. Je to ať už co se týká různý výroby nebo postupů a tak, tak to dává smysl, jsou tam logické věci. Můžeme se na sebe podívat ještě takhle. Můžeme možná i, nevím jestli když budeme, jo, takhle můžeme lítat. Jo, jakmile pustím alt, tak prostě on se otočí, no. Ale to nevadí, to jako není. Tenhle ten stroj, co máme s tou vrtulí na zádech, tak prostě to se dá v tom survivalu taky vyrobit, ale na to zase potřeba určitě nějaký suroviny, nějaký výrobky. Musíme si to všechno připravit, poskládat a pak můžeme lítat i v tom survivalu. Já jsem to zkoušel, nějakou dobu to trvá, není to jen tak, jakože si člověk pískne a má hotovo. Musíte, dejme tomu, nakopat železnou rudu, musíte ji vypálit, musíte z ní udělat ingot. A k tomu vypálení potřebujete třeba pec, k tomu ingotu nějak výheň a tak dále. Prostě, jo, takže než se dostanete k nějakému jednomu finálnímu, k jedné finální součástce toho celého, řekněme, zařízení, tak to chvilku trvá. Protože zase na tu třeba pec potřebujete jiný produkty, takže prostě vůbec než jakoby se k něčemu dostanete, tak prostě je to nějaká cesta k tomu. De facto se dá říct, že všechno, co tady najdeme na zemi, třeba dejme tomu z 90%, se dá jednak sebrat,
A jednak se teda buď sníst, nebo použít jako kámen třeba na výrobu něčeho. Můžeme pokácet stromy, můžeme, ne, nemusíme je kácet, můžeme třeba tyhle ty keře, ty snad nejdou s těma, nejde nic dělat zatím, ale třeba, jo, tak se sklým stromem taky ne, jo, ale kdyby jsme šli tadyhle k nějakýmu vzrostlýmu, tak my ho nemusíme hned pokácet, samozřejmě, když budeme potřebovat třeba klády, ale můžeme jenom sebrat a vpravo dole se nám ukáže, že jsme sebrali nějaký klacek a dřevěný kousky. A nebo si vezmeme sekiru, pokácíme ho, získáme klády, klacky, kousky dřeva, pryskyřici, kůru a to všechno pak nějakým způsobem zpracujeme. Teďka slyším, že tady máme nějakou návštěvu, nazdar. Na nás přišel podívat divočák. Jsou tady ještě pak takový tmavší. Ale to všechno potkáme. Ale kůň. No, pak jsou tady zajíci, rackové, jsou tady žralok ve vodě, vlci, jako kamzíci snad myslím, ta, ne puma, pantéry, tady jako šelma. Ve vodě, tamhle vidím toho racka zrovna. Ve vodě, jak jsem říkal, je ten žralok, co se týká zvěře, ale jinak je tady samozřejmě dalších x věcí, které se dají sbírat. Tady v té vodě mi to trošku takhle blbne, že když se přiblížím nějak k té hladině, tak prostě ten přechod, než to zase blikne, jo, jakože jsem pod vodou, tak... Ale tak to je maličkost. No, jsou tady mořský ježek, různý houby, a spoustu dalších věcí. Koukám, tady je zrovna hned pěkná hloubka. Teďka nám teda vzduch nedochází, ale za normální survival modu by nám samozřejmě ten kyslík docházel. My si zase odletíme na zpátek pěkně. Předpokládám, že... A, tady máme nějakou sochu. Dokonce i kamenický stojan. Kladivo. No, pěkná socha. Takže takhle, to jsou takový náhodný místa, které prostě se generují nějakým způsobem. A my je buď najdeme, nebo ne. Můžeme z nich použít různý ty věci, jako to kladivo a tak dále. No, ale aby jsme to stihli v nějakým rozumným čase, tak... Já bych neotálel a šli bychom se podívat na ten další biom. Tamhle vidím. Jo, to je krab ještě. Kraba jsem zapomněl. Takže... možná jsem zapomněl ještě na víc zvířat, ale to si ještě všechno můžeme ukázat. Takže do nabídky odejdem. Je to poměrně svižný. Tím, že nahráváme jeden ostrov a tu nejmenší rozlohu, tak je to poměrně rychlý. Teďka jsme byli tady.
tady, to teďka smažeme, ať se nám to tady neplete, dáme novou hru, dáme polární, nic nebudeme měnit a jdeme do polárního biomu. A už slyším nějaký tučňáci, no jo, kluci. Nazdar, minule, jako když jsem tak nějak na to koukal, tak zrovna spali. Teďka jsou plný života, hele, jdu do vody, tak schválně, jestli. Budou plavat? Kluci, vy nebudete plavat? Ne, evidentně se jim nechce plavat. No, tak musíme to brát tak, že to je pořád alfa. Takže je to v nějakém... Hele, ty uspěj. Takže je to v nějakém počátečním... vývoji, takže nějaký věci, jako že tučňák neplave, chodí pod vodou, no tak to si myslím, že se dá ještě zkousnout. No jinak tenhle ten, hele, medvěd polární, tak to jsem ani neviděl, lední medvěd. No, tak to jsem ani neviděl ještě, pěkný, no, ten bude asi pěkně nebezpečný taky. No, takže tady na tom polárním opravdu jako, říkám, je to nejmenší, jo, rozloha toho, pak se můžeme kouknout na větší klidně, tam další medvěd. Jinak už tady asi, a tady není ani větívka, to je jako, jak tady člověk vůbec si udělá oheň nebo něco. No, možná by to byla výzva. To je jedině tady možná najít nějaký to místečko. No, uvidíme. Takže to je zimní biom. My se koukneme teďka na další. Takže hra, takhle zase to smáznem. Nová hra, dáme tam tropický, ale no tak tam bude dřevo až. V tom tropickém ten mírný a tropický jsem zkoušel asi nejvíc, ten polární bych řekl, že možná vůbec. Jo, tak teďka jsme tady na hraně, tak si vyletíme. No jo, tady je dřevo lesu. Habaděj. Samozřejmě ty suroviny se... A ten je, ale ten je větší, ten byl menší, ten ostrov, že jo? Tady jsou dokonce jakoby... Ne, to nejsou dva, ale... No ten je daleko větší, tohle ten tropický. No, tak daleko větší zase. Ne, ale větší bude. Se podívám, no tak to určitě, tam ten tak velký nebyl, nebo možná, jak je to porostlý těma stromama, tak možná to zkresluje, ale tam něco vidím, tak se tam kouknem. Ale to je možná jenom ložisko nějaký ty rudy, vypadá to možná na železo. Mohli bychom si jenom tak ukázat v tom, když jsme teda v tom kreativu, tak toho využijeme nějaký krumpáč, já mám za to, že ten krumpáč je tady dole, dáme do inventáře, měli bychom s ním být už rovnou vybavený, tak kopneme do toho, ale to nebude železo, to bude nějaký ten pískovec nebo něco, ledek, jo, sebereme a
Tady se dál. Teďka žádný ložisko jiný nevidím. Tadyhle možná něco. No, to už by mohlo být. No, železná ruda, jo? Takže takhle klasicky bych řekl. Sbíráte suroviny a používáte to k výrobě různých nástrojů. Podíváme se po nějaký... po nějakém zvířectvu, jestli... Aha, tady je taková skála. Tak to... Tak to... Sakra, objedeme. Běhneme, obletíme. Teďka teda ale nic, žádnou zvěř nevidím. Ježiš, tady je nějaká, co to je, džuzna pěkná. No, takže je to spíš taková, já bych řekl, když nepotkáte medvěda a podobně, nějakou tu pumu, nebo pantera, nebo co to tady je, tak je to tak jakože... takový oddych. Sbíráte si věci, stavíte pak z nich nějaký, ať už nástroje, nebo příbytek, nebo prostě různý. Ale tady jsou jako možnosti, tady je vlastně i něco jako elektrika, jsou tady, když to projedeme, To by mělo být jakože všechny předměty, jasně. Africká kofia, no, tak to jako nevím, co ani je, ale... No, agáve... Prostě se... Nevím, jak bych to řekl. Alchymistův stůl, jo, takže i nějaký jakoby... no, jak se to řekne, nějaký chemický... Sloučeniny se tady dají asi vařit. Koukám, babusový klacky, no tohle to je co třeba. Anihilátor, no. Jo, vlastně když na to klikneme, tak bychom se mohli dozvědět. Ne, tak to je, jak je to? Že výroba, jo. Že by... Jo, a my teďka můžeme vyrobit zatím jenom tohle to. Vyrobit. Ale protože máme tady tu tvůrcovou krychli, tak bychom mohli, můžeme mít jakoby všechno. Blůza koubojského děvčete, no, tak to zrovna bychom nepotřebovali. Budáková past, budáková. Budáková past. Co se týče té elektriky třeba, nebo ono to není elektrika, ono je takový... jako tady tomu říkají energetický jako paprsek nebo něco takového. Hele, energetický sváteční svícen, rozdělovač, pracovní stůl, ohřívač, kamna energetický. Jo, a to už jsou ty součástky různý, třeba tuhletu cívku, myslím, a transformátor potřebujete, já nevím, tady na ten stůl a tak podobně, no. Hnědej medvěd dokonce tady je. Helma, no. Hyena, aha. Do těch zvířat, teď je tady, on teda vyšel nějaký update nedávno, takže možná kamenické nástroje. Je tady toho víc ještě, než jsem... tušil. Kozí kůže, takže kozy, to je jasně. Kunt.
to jsme tak nějak viděli, ten lední medvěd. Laboratorní ochrana čelenka, no. Lucerna. Měď. Maso z ústřice. Morskýho ježka. Co je tohle tam? Mrtvá koza. Ježíš, mrtvý tučňák. No to jsou věci už jakoby asi do toho editoru, no, že by se nás tě nezrcadlo. No, truhly, samozřejmě to nesmí chybět. Sela zvomu svou výjemku, jídlo. Turcova krychy, pokud je vloženo ve stotu postavy. A zpřísnění katalogu, no. Uniformy nějaký, no prostě zbraně, luky, meče, krumpáče, sekery, kladiva, vidlička dokonce, no. Takže, orientální střecha. No, je tady toho opravdu jakože hodně. Takže to je ten tropický biom teďka, že jo, první byl polární, pak byl teda nejdřív první byl mírný, pak byl polární, teďka je tropický, tak jdeme o kousek dál. No, takže to bude tady, tohle se smažeme. Vybereme tundra a tajga. Pak už nám bude chybět poslední. Pak bychom si možná na tom vypralým, anebo na tom polárním, jakože tam nic není, tak na tom bychom si mohli ukázat tu největší třeba rozlohu toho jednoho ostrova. Tundra, tajga, no. No jo. To je samý les, samý strom. Tamhle vidím hned čuníky. Jak reje. No. To vám jde, kluci, to je jasný. Jo, no jako... Jako... to je to dobře, jakoby si myslím, ta, ty rozdíly v těch, tady to nevím, jestli má znázorňovat sníh. A nebo je, jestli je to nějaký ložisko, díváme se do toho, ten krumpáč, to je asi tak jediný, co si... Já se s ním nemůžu vybavit. Tak ne, tak jo, já už ho mám dvakrát, no, jasně. Tak se koukneme si. Koukneme, co to je? Kus, aha, tak to je ledek. No, no tady, co to je tohle, to je... Ale to nebude asi... Nic. Led! No, co by to mělo být jinýho? Led. Ty stromy, jak se hýbou. Takže fouká vítr. No já myslím, že sice vektorová grafika, někdo mi mohl říct, že to je možná až ošklivý. Síra. No. Mně to přijde docela fajn. A ono ani tak nejde možná o tu grafiku, ale opravdu o to, že to všechno funguje a zapadá do sebe. A... Jakoby samozřejmě jsou nějaký věci, které ještě nejsou dotažený. Co pak dotažený, jsou ve vývoji teprve, takže jako... Pazourek, ten je hodně potřeba pak při výrobě. Je to alfa, jo, takže jako
že to je alfa, tak si myslím, že dobrý, no. Tam na těch kamenech něco je, nebo? Aha. Lastura, a tady to by mělo být. Žlutá špica, špičatá lastura, hele, tam je... Nějaký klíč? Jo, já vím, to bude klíč, to je nějaký truhle, tady by mohla být někde. Si nepřehlídnu, tak by tady někde mohla být truhla. A my bysme ji tím klíčem mohli odemknout. Ale to bysme ji museli nejdřív najít a tomu nevěřím. Nebo respektive nad tím se tady nechci, prasečáku je tady nejvíc, tím se tady nechci teďka jakoby zabývat. Já jsem chtěl hlavně takhle na to kouknout, tak všeobecně představit si to, jak to vypadá. No, truhla nikde. Tamhle žralok ve vodě, tamhle hned druhej, ty bláho, tak hned vedle sebe dva, no. Tak na mě nemůžete, kluci, no. No, v tom, tady v tom kreativu vůbec, jako by mi neublížili, ale pak tomu survivalu určitě, to je tak jedna, dvě rány a je po vás. No, ale tenhle si, to je pěkný, to je jako pěkně udělaný. No, tak to by stačilo, skočíme na ten poslední, to byl vyprahlej, vyschlej, nebo jak to bylo, ten poslední biom. No, tak šup. No, tak co pak? No, tak tohle se mi teda ještě nestalo, že by to takhle nějakým způsobem zamrzlo. Takže já to si restartuju a budeme pokračovat do tamtoho posledního biomu. No, takže jsem to restartoval a jdeme na ten... Na ten poslední moment, tak radši se ještě podívám. Dá se nějak podívat. Scénář, tvorba, já jsem na to kliknul a ono se to nahrává. No, to jsem zrovna nechtěl. Tak teďka, jestli to zase zamrzne, tak... No, tak snad ne, no. Tak já už jsem myslel, už jsem to vlastně vypnul a ono to ale pokračuje, takže dobrý. Takže takhle jsem chtěl, já jsem si chtěl podívat, ale jo, na té cedulce, jenom když na to najdu, tajka tundra. Takže tohleto, no do prkínka. To jsem zvědavý, po kolikátý se tady ještě objevím.
No já teďka to nechám už běžet. A? Dobrý. Ale my chceme takhle. Takhle. Teďka pravím. Smazat. Jasný. Novou hru. Dáme tam. Ne, my chceme vyprhlý. Že to bude to jako poušť. No. Uvidíme. No, není to vyloženě poušť. Když možná jo, my jsme zrovna akorát na nějaký čekeracku tady. Je mi jako přišlost. Možná je to nějaká poušť, ale nějaký oáze jsme zrovna. A čím dál do pouště, tak tím větší sucho. Co je to tady? Pan Winston? To byl Wilson, ne? Nebo? Teďka nevím, ale... Slyším... Masakr. Co to je sup? No tak u toho jsem taky ještě neviděl. Jak se to kráčí? Necháš Wilsona. To byl Wilson přeci, tak se jmenovali ty balony, ne? Přeci na ten... Co to bylo, volejbal nebo co? No. Co je tohle to nějaký... Cool. Počkej, tady je něco napsanýho. Help! Help me, no jasně. Tak to je dobrý. To je dobrý, no. Tak možná tady bude i ten trosečník někde. A nebo to jsme vlastně my. Jo, ale tak škoda, že tu není ta skála. Tak s tím stromem tam takhle. Takže by možná tamhle. Jak on tam přeci vylez a... Spadnout. To je škoda, že to mělo lítat, no, to by mu pomohlo. Tak tady, kdyby tady byl ten strom, tak bych řekl, tak je to jasný. Ale i takhle je to dobrý. No, takže jako ostrov, no lidu prázdný úplně není, ale, no tak aspoň je tady zase nějaký strom, no. Na tom polárním tam opravdu tam bylo prd. Tady se aspoň, co to je? Agave. Opuncie, no, pěkný. Mladý kaktus, tohle bude starý kaktus. Ne, to už je kaktus, jo. Tohle bude uschlý kaktus. Co? Dobře. Co pak je to tady? Seschlý. Tak ten už je úplně seslu. A koníček tamhle, vidím koníčka. Pěkně, nazdar. No jo, čau. No, a jinak. A, to je ta hyena, ne, že jo? To jsem taky ještě neviděl, no. Dobrý. To vypadá, že jich tady bude víc. Ale tamhle, no, to říkám. Tamhle ještě sedí, nebo je to? Spí? Tak jako... Stavej. Já jsem říkal, že je nějaká...
však chceš písku za... No, dobře. Tak co pak to tady máme, tohle? Pouštní meloun. By se možná... Jak je to? Dalo jíst? Ne. Pouštní meloun. Rozbít, položit, vybavit. Zničením. Semínko získáme rozebráním nic. Můžeme přiblížit, oddálit, no tak na tom nic vidět není, ale... Sníst, tak... Jo, to jsme snědli celýho melouna, no. Tak on na té poušti asi moc vody mít sobě nebude. Tady je zase nějaká surovina, rudá. A jinak tady moc... Nic teda už dalšího nevidím. Ale pěkně udělaný. No pěkný, já bych řekl. Věc? Tam někde je sluníčko teda. Jo, on je nad náma, aha, no. Dobře, takže, to bychom měli všechny biomy a teďka bychom mohli, no, tu představu, jak je velký ten ostrov v té základní velikosti, to jsme si asi udělali. Zkusíme dát tu největší. Necháme ten vyprahlej. A asi jo. Dáme tu největší a ještě něco se dá měnit. Lokalita, to tady si můžeme ještě dokonce vybrat, pak když bych kliknul, tak si určíme místo, jo, kde bychom chtěli být. Samozřejmě tím ale můžeme změnit ten biom, takže tam já klikat nebudu. Můžeme si určit počáteční čas, trvání dne, jak dlouho, od 48 minut až po 24 hodin. Náhodná místa, to jsou takový ty, jakoby řeknu, bonusový. Stolky a totemy a já nevím co. Půjdu z ostrovů 1 až 5, necháme 1. Rozloha terénu, to jsou jasný, výška terénu, jo, kopcovitej, rozeklanej. Jo, tohle, že jakože jde nahoru, tohle to podle mě, že půjde dolů. Tak zkusíme, rozeklanej, no tak to jsem zvědavý, co z toho bude. Rozeklaná poušť. Teďka je taky otázka, jak dlouho se to bude nahrávat. Tak to bylo rychlý. Je to opravdu ta největší rozloha. No tak je, jako je to větší, no, je to větší. Je to určitě větší. Ale podle mě ten... Hlavně tamhle nevidíme. Aha! Pozor, ono se to dokreslilo. No tak zkusíme to přeletět. Schválně. Ale tam už asi bude konec, ne? Tamhle. Nebo se to dokreslí zase. No. Tak to je pořádný ostrov, jako.
jsme dali rozeklanej, že jo? No, ono to vypadá jako... Jakože to je víc. To je možná lepší jak ten kopcovitej. Že kopce tady jsou taky. Tamhle na vršku, tam jsou nějaký ložiska. Něčeho. Tady taky. No letím, já se snažím letět pořád tím jedním směrem. Letíme bokem trošku. Tady jsou krásný ložiska. To je měď, síra, tamhle něco ještě nevím. No a tady, že už by byl konec, začím teda. To, ale takhle je to pěkně udělaný, no. Kde, moment, moment, tady, tamhle musíme. Tak necháme se překvapit, co tam bude. Necháme, ať se to vykreslí. Ale, ono je to tady ještě, jo, no tak. Jo, tamhle teda. No ale pěkný, jako pěkný. To, já nevím, mně se to, a tak jsem nechtěl, mně se to prostě líbí, no ale ono je to ještě, no tak, to je pořádný ostrov už, no, tady už jako se dá i zabloudit, si myslím. Alespoň trošku, teda. Hele, tady je, to je jako... Tady odsaď, a jde to jako tamhle, nebo takový jako cesty, nebo jako, no, nevím. Jo, a ještě to je, no. Tam do zatáčky. Takový poloostrov. No to letí, jak dlouho letím? 3 minuty? To jsem nestupoval, ale... To bylo, bude už. Tak doletíme až nakonec radši, ať máme jistotu. Víš tohle to, co to je za stromy? Jo, teď trošku se to, no asi jak se to načítá. Jenom koukneme, co to je za strom. Ty nejdou. Ale porazit by měl jít, to si myslím, že jo. A tyhle ty nejdou použít, jako sklidit, jo. To je divný. To je jako palma, ne? Tak... Ne, tam, a tamhle ty půjdou, ale a ty kaktusy jdou. Jo, ne, jde sebrat, cože? Sebrat předmět. Jo, to jsem něco sebral, ale já chci... Hyeny. A tady ty stromy ti půjdou, ale... No, jsem. A ty palmy... Ty palmy nejdou, jo. Ještě zkusím. Sní... Jo, aha. Jo, jo, to jsem sebral z toho kaktusu, ale... Se nadlámnem. No a ty... Ale nejdou, no. Nejdou, ne. Nevadí. Je tady spousta jiných věcí a ty jdou.
kam se hrabe Attenborough? Mít takovýhle vrtuly na zádech, tak to by byly záběry. Koně jsme už ale viděli, tamhle zase ty hyeny, hele, tady jich je panečku. No. A že oni do té vody jdou jako... Jakoby nic, no to chování těch zvířat ještě bude chtít doladit, no. Moc jsem ještě něco zdálo, jestli... Ale nebo by se dokreslovalo něco asi. Ja, tak nic. Další hyeny. Dobrý. No, takže co bychom ještě mě napadlo, teda takhle, už mě nenapadá, co bych vám ještě úplně v tom, jakoby řekněme, prvním vstupu ukázal, no. Scénář, nebo tady ten, jako scénář, po případě tu, jakoby tu hru, jako takovou tu přežití, survival, to nevím, jestli se do toho budu pouštět, uvidím, no, to je prostě otázka. Nic, já bych to ukončil. Já jsem vám tu hru chtěl ukázat, to jsem udělal. Mějte se hezky a příště zase někdy, ahoj.